13. a 14. zastavení. Ježíš je sňat z kříže, položen matce do klína a pohřben. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Z knihy proroka Izajáše. Na této hoře odstraní závoj, který zahaluje všechny národy. Přikrývku, jež přikrývá všechny pro národy. Panovník Hospodin provždy odstraní smrt a setře slzu z každé tváře. Sejme potupu svého lidu z celé země. Tak promluvil Hospodin. V onen den se bude říkat, hle, to je náš Bůh. V něho jsme skládali naději a on nás spasil. Věřím, Pane, že jsi svou smrtí spasil i mne. Že jsi to všechno podstoupil, protože mě tak miluješ. Svět tě, Pane, odepsal. Tvůj případ je dokončen. Už nežiješ. Pomalu jsi snímán z kříže a položen matce do klína. Jen pár věrných zůstalo, aby tě pohřbili. Kámen je přivalen k hrobu. Pro mocné už nepředstavuješ žádnou hrozbu. A přece je to vše jinak. Ticho tvé smrti je jen předzvěstí obrovské velikonoční radosti. Pane, děkuji ti za tvou oběť. Kéž je světlem v mém životě a dává mi naději a jistotu, že tvá láska může přemoci všechno, i smrt. Ukřižovaný Ježíši,